next to her. Protože jeden tlustý člověk si sedl hnedka vedle ní. And she claimed that he injured her when he sat down. A ona prohlašovala, že jí ublížil, když si sedal vedle ní. I don't know how, maybe some of the fat was spilling over into her seat. Možná, že trochu toho tuku z jeho těla se přelilo na tu část jejího sedadla. But anyhow, it's a miserable situation, but we're so proud that we're making some choices. A je to tak bolestivá situace, ale my jsme tak pyšní, že se můžeme rozhodovat. So in the same way, in the material world, first of all, we're in the material world. We're in prison. Stejným způsobem i v hmotném světě, my prostě jsme jenom v tom hmotném světě, jsme ve vězení. One prisoner may have no money and one prisoner may have more money. Nějaký ten vězeň může mít, nebo nemusí mít žádné peníze, a druhý může mít více peněz. And one prisoner maybe is not as ugly as the other prisoners. A jeden vězeň není tak šeredný jako ten druhý. And one prisoner has a degree, the other prisoners don't have degrees. A jeden vězeň má nějaké vzdělání a druhý nemá. But you're in prison. Ale jsou oba ve vězení. You're being punished. Jsou potrestáni. And you're suffering all the time. A celou dobu trpí. What's there to be proud of? Tak na co můžou být pyšní? So, this verse says that everyone is forced to act helplessly. A tento verš říká, že každý je nucen bezmocně jednat. And Prabhupada makes the point in the beginning of the purport, it's not just in the material world that one wants to be active, but spiritually also it's natural to want to be active. Šla Prabhupada na začátku komentáře vysvětluje, že ta aktivita, nucená aktivita není jenom v hmotném světě, ale i na duchovní úrovni musíme být aktivní, nebo jsme aktivní. The spirit soul is by nature active. Protože duše je podle své povahy neustále aktivní. The spirit soul is by nature sentient. It has feelings. Protože duše má od přirozenosti city. There's no question of being still. Není otázka, že bychom zůstali nehybní. Or being silent. Nebo být still means ticha, not, nevydávat zvuky. Ticha. still means not moving, silent means not saying it. Být ticha. But the question is, so then if one has to be active, then what kind of activity can one do? Or should one do? A jestliže musíme být aktivní, tak jaké činnosti bychom měli vykonávat? One should do those activities that don't bind him further in this material world. Měli bychom dělat takové činnosti, které nás dále nespoutávají k tomuto hmotnému světu. Elsewhere in the Bhagavad Gita, Krishna says, Karmano japi bodhavyan, bodhavyan japi karmanaha. Akarmanascha bodhavyan, gahana karmano gatihi. There are three different kinds of action. A na jiném místě v Bhagavad Gita je řečeno, že existují různé druhy činností. Karmano japi bodhavyan. Karma means activity, pious activity that is like good works, things that are good in the material world according to the scriptures. Existují zbožné činnosti, které jsou správné v tomto hmotném světě. Karmano japi bodhavyan cha vikarmana. Vikarmana means activities which are against the injunctions of the scriptures. A vikarma znamená, že to jsou činnosti, které jsou proti závěrům písem. Sinful activities. Hříšné činnosti. Vicious activities. Zlé činnosti. Activities that are harmful to oneself or to others. Činnosti, které ubližují tomu, kdo je tak jedná, a druhým také. And both of these, whether good or bad, bind one in the material world. Ale oboje činnosti, ať už dobré nebo špatné, připoutávají k tomuto hmotnému světu. Even the good activities, the humanitarian activities and things like that, amazingly, they bind us further in the material world.
A dokonce i dobré činnosti, třeba humanitární činnosti, nás dokonce připoutávají k tomuto hmotnému světu. This is a very difficult concept for many people to understand. To je velice složitý koncept pro mnoho lidí, aby pochopili. If I'm doing good for others, how can that bind me further in the material world? Jestliže dělám dobro pro ostatní, jak je možné, že mě ta činnost samotná svazuje nebo připoutává k tomuto světu? I can understand how doing violent or vicious or sinful activities binds me further in the material world. Já bych mohl pochopit, že jestliže nějaké násilné, zlé, hříšné činnosti mě připoutávají k tomuto světu. But how can good things, good work for other people bind me in the material world? Ale jak můžou dobré činnosti, činnosti pro druhé lidi, pro dobro druhých, mě svazovat nebo mě připoutávat k tomuto světu, to nechápu. Because whenever you do some good work, some pious work, you get a benediction, a material benediction. Protože kdykoliv děláte nějakou dobrou činnost, činnost pro druhé, tak dostáváte požehnání. And then, for that, you have to stay in the material world longer to pick up your benediction. A je to hmotné požehnání, takže z toho důvodu musíte zůstat v tomto hmotném světě. Just like on this particular topic, I always think of a television show that was famous in the 50s in America. V této souvislosti si vzpomínám na jedno televizní show, které běželo v Americe v 50. letech. It was called Queen for a Day. Nazývalo se Královna dne. And people would write in with nominations, you know, for some lady who was just how do you say, very dutiful to her family and everything, but nobody knew anything about her, and she never got any honor or appreciation. A lidé nominovali do té soutěže ženy, které byly velice pečlivé v otázkách rodiny, ale nikdo o nich nevěděl, nikdo je neznal a nikdy je nikdo neoslavoval. And I don't remember exactly how they choose which contestant would be the queen for a day, but the winner always got some kind of, you know, new appliance or something, new washing machine or something. A já si nevzpomínám, podle jakého klíče vybírali tu nejlepší, tu královnu toho dne, ale vzpomínám si jenom, že vždycky za odměnu dostala nějakou pračku nebo něco takového. And a holiday for two to Acapulco or something like that. A nebo nějaký výlet do Acapulca. So they, you know, they tell all these, you know, prizes that this lady won. A oni potom vyjmenovávali všechny ty ceny, které ta dáma vyhrála. And they show pictures too. There's beautiful music, and the washing machine comes spinning out onto your television screen. A potom hrála pěkná hudba a ty různé výhry se tam ukazovaly a speciální efekty u toho byly. And it all looks so beautiful and so wonderful and shining. A ta dívka vypadala tak úžasně, krásně a zářila. And then, as I recall, they even make an announcement at the end of the show saying that this lady has to stick around after the show to deal with all these benedictions that she got. And she has to stay around after the show. You understand? She has to stay after it's a live show, there's a live audience. But everybody else, the audience goes home. But she has to stay because she has to make arrangements to transport these washing machines and things to her house. A jedna z podmínek nebo povinností té výherkyně byla, že když skončilo celé to show oficiálně, tak lidé už odešli domů, ale ona musela zůstat a postarat se o dopravu těch všech výher, které dostala, nějakým způsobem to transportovat zpátky domů. So it's like that. You get some benediction, but then you have to stick around to deal with the benediction. Takže vy dostanete nějakou odměnu, ale potom kvůli té odměně musíte zůstat na tom místě a nějak se o tu odměnu postarat, nějak ji zabezpečit. And what's the so-called benediction anyway? A vůbec co je to za takzvané požehnání nebo za takzvanou odměnu?
It's nothing that puts you into transcendental ecstasy.